lvem. Lev není jen symbolem síly a odvahy, ale i klíčovým hráčem v afrických ekosystémech. Ať už ho znáte z dokumentů, erbů nebo pohádek, jeho skutečný život je ještě zajímavější. Pohodlně se usaďte. Začínáme. Lev, Panthera leo, je velká kočkovitá šelma, stejně jako tygr, jaguár nebo levhart. Dospělý samec může vážit až 250 kg a dosáhnout délky přes 2,5 metru. Typickým znakem je mohutná hříva, signál zdraví a dominance. Na rozdíl od ostatních koček žije lev ve smečce. Smečka zahrnuje několik samic, jejich mláďata a 1 až 3 samce. Samice bývají příbuzné a spolupracují při lovu i výchově mláďat. Samci se střídají. Přicházejí, bojují, vládnou a pak odcházejí. Lvi jsou predátoři. Loví většinou ve skupinách a využívají taktiku, tichý přístup, obklíčení, útok. Kořistí jsou antilopy, zebry, buvoly, někdy i menší zvířata. Samice dělají podstatnou část práce při lovu, samci často jedí jako první. Při úspěchu zvládnou spořádat desítky kilogramů masa. Lvi prospí až 20 hodin denně. Energií si šetří na soumrak a úsvit. Tehdy je jejich aktivita nejintenzivnější. Tento způsob života se nazývá krepuskulární. Aktivace při přechodu dne a noci. Řev lva lze slyšet až na 8 kilometrů. Slouží k označení teritoria, svolání smečky nebo výzvě riválům. Komunikují také gesty, pachy, mručením a vrčením. Každý signál má význam. Březost trvá přibližně 110 dní. Rodí se 1 až 4 mláďata. Při narození jsou slepá a závislá na matce. Prvních několik týdnů tráví skrytá v úkrytech. Poté je samice přivádí ke smečce. Infanticida se v přírodě vyskytuje. Nový samec může zabíjet mláďata, aby urychlil reprodukci samice. Historicky obývaly lvi všechny části Afriky, Asie i Evropy. Dnes přežívají hlavně v subsaharské Africe. Malá divoká populace žije v Džíru v Indii. Celkový odhad divoké populace je méně než 20 000 jedinců. Lvi jsou dnes zranitelní. Hrozí jim úbytek přirozeného prostředí. Tygři, králové džungle. Symbol síly, elegance a tiché smrti. Jsou to největší kočkovité šelmy na světě. Větší než lvy, rychlejší než leopard a možná i chytřejší, než si myslíme. Ve volné přírodě jich dnes zbývá méně než 4 000 a i přesto zůstávají jedním z nejrespektovanějších predátorů, jaké kdy planeta poznala. V tomto videu se podíváme na všechno, co dělá tygra tygrem. Od jeho lovecké taktiky, přes sociální chování, až po fascinující poddruhy a boj o přežití. Tygři jsou samotáři. Na rozdíl od lvů, kteří žijí ve smečkách, tygr si své teritorium chrání sám. Samec může mít území o rozloze až 400 km². To je jako 4 Prahy dohromady. Teritorium si znaší močí, škrábanci na stromech a hlasitým řevem, který je slyšet až na 3 kilometry daleko. Přes svou mohutnost jsou tygři extrémně tichí. Umí se přiblížit ke kořisti na pár metrů, aniž by je někdo slyšel. Když zaútočí, vše se odehraje během pár vteřin. Skočí, zakousne se do krku nebo šíje a je konec. Tygři dokážou ulovit zvířata několikanásobně těžší než oni sami, například buvoly nebo mladé slony. Jejich čelist má obrovskou sílu, jedním zkousnutím prorazí lebku. Ale pokud lov selže, nevadí, tygr je trpělivý.
Umí čekat celé hodiny, klidně i dny. Každý tygr má jedinečný vzor pruhů. Je to jako otisk prstu. Žádní dva tygři nejsou stejní. Pruhy neslouží jen k ozdobě. Pomáhají tygrovi splynout s prostředím. Ať už se pohybuje v džungli, vysoké trávě nebo mezi stromy, pruhy rozbíjí jeho siluetu. Kořist ho tak snáz přehlédne. Tygři umějí skvěle plavat. Na rozdíl od většiny koček milují vodu. Dokážou přeplavat řeky široké několik set metrů. V horkém klimatu se rádi koupou nebo schovávají v jezírkách. Jejich silné tlapy a pružné tělo jim umožňují nejen běhat a skákat, ale i výborně se pohybovat ve vodě. Tygr není neustále agresivní. Ve skutečnosti se snaží střetům vyhýbat. Konflikty mezi samci jsou vzácné, ale když k nim dojde, bývají brutální. Bojují o teritorium, samice nebo potravu. Samice rodí zpravidla 2 až 4 mláďata. O mláďata se stará sama. Samec se většinou nějak nezapojuje. Pantér. Je to opravdu samostatný druh nebo jen jiná barva jinak známé šelmy? Slovo pantér často evokuje černou šelmu, která se tiše plíží džunglí. Ale zoologicky vzato pantér není samostatný druh. Ve skutečnosti jde o označení zvířat, která mají takzvaný melanismus, což je genetická mutace, kvůli které mají jejich srst tmavou až černou barvu. Typickým panterem bývá ve skutečnosti levhart skvrnitý, známý také jako leopard v jeho melanistické formě. V Latinské Americe se tímto jménem označuje černý jaguár. Takže panter je spíše vizuální varianta než vlastní druh. Je to podobné jako u albínů, jen naopak. Místo chybějícího pigmentu má panter pigmentu až příliš. Pantery, respektive melanistické jedince, najdeme v několika částech světa. Levhartí pantery v Asii, například v Indii, Malajsii nebo na Srí Lance, zatímco jaguáří pantery v deštných pralesech Jižní Ameriky, hlavně v Amazonii. Tito černí jedinci jsou paradoxně výhodněji vybaveni do nočního života džungle. Černá srst jim pomáhá být neviditelnými ve stínu tropických lesů. To z nich činí doslova duchy pralesa. Panter je typický dravý šelmař, který spoléhá na ticho, trpělivost a bleskový útok. Je to mistr tichého plížení. Díky svému tmavému zbarvení se dokáže přiblížit ke kořisti doslova na pár metrů. Jeho jídelníček je pestrý, od menších savců přes opice až po divoká prasata či malé antilopy. Pokud jde o jaguára, ten si dokonce poradí i s kajmanem nebo kapibarou. Nechybí mu síla ani odvaha. Zajímavostí je, že panter, tedy levhart i jaguár, často nosí ulovenou kořist do korun stromů, aby mu ji nesežral jiný predátor. Ano, i několikanásobně těžší úlovek si vytáhne do koruny stromu, což je v přírodě unikátní schopnost. Melanismus je vzácný genetický jev, který se v populaci vyskytuje jen u několika procent jedinců. Zatímco v některých oblastech, jako je Malajsie, je výskyt černých levhartů vyšší, jinde jsou extrémně vzácní. Navíc pantery téměř nikdy nespatříme na vlastní oči. Jsou extrémně plaché, samotářské a noční.